Všechny tři vánoční stromy, které zdobily město Hradec Králové, už technické služby rozřezaly a odstranily. Vánoční stromy z tří hradeckých náměstí už jsou minulostí. Byly odvezeny technickými službami s tím, že větve budou rozdrceny, budou vráceny v podobě kompostu zpět přírodě a dřevo z těchto stromů poslouží v Královéhradeckém útulku a zahřeje pejsky. Během měsíce ledna hradecké služby také odvážejí vysloužilé vánoční stromečky. Občané mohou stromky umisťovat na stanoviště svozu směsného komunálního odpadu. Měly by být zároveň zbaveny háčků, ozdob a také třásní. Vánoční stromečky sbírají hradecké služby každý pracovní den. Bude se tak dít do 3. února, kdy tento pravidelný svoz skončí. Po tomto termínu už budou vánoční stromečky sbírány pouze v pravidelný svozový den. V loňském roce jsme takto pozbírali zhruba 25 tun stromků. Vysloužilé vánoční stromky se postupně sváží do kompostárny, kde se v průběhu několika měsíců promění v materiál, který bude vrácen ve formě rostlinné biomasy zpět do přírody.